Schwala Amadeus. A oni se tam vyjeli. Akorát už Big Heicherin už je v první stopě. Start třetího rozstihu se opět nepodařil, neboť kůň číslo 6 Big Heicherin byl v první řadě. A v tuto chvíli byl třetí dostih dnešního odpoledne a cvalá tam hned několik koní, asi nejvíce na prvním místě je to Amadeus, pak je to Pázhás, takže ty Páz... Takže v tuto chvíli byly diskvalifikováni koně se startovními čísly 1 Amadeus a 2 Pázhás, takže nám zbylo v dostihu 5 koní Space Giant, Iceman a Let Witten do Big Her a Jasan Teč. Koně nám poprvé zatáčejí do prostoru cílové roviny a na vedoucí pozici je to s nejvyšším startovním číslem jdoucí Jasan Teč s žákyní Kateřinou Bubnovou. Na druhém místě je to Iceman Alet. Dále se tam tlačí Big Heicherin, v zadních pozicích je to Space Giant a Vitendo. Takže zhruba kilometr před cílem je to stále Jasan Teč před Iceman Aletem, na dalších Big Heicherin, Space Giant a Vitendo. Tato pětice si to rozdá o vítězství ve vnější stopě cválající Pázhás, je již bez šancí. Takže 800 metrů před cílem u internátu na vedoucí pozici stále Jasan Teč s Kateřinou Bubnovou, na druhém místě je to Iceman Alet, na třetím se drží Big Heicherin, na čtvrtém Vitendo a na pátém Space Giant. Toto pořadí se nám stále nemění. Pro každého z těch pěti jezdců, kteří jsou v současné době v platně v dostihu, to bude první životní vítězství v klusáckém dostihu. Pozice se stále vyrovnávají, v současné době si zlepšuje pozici se zelenou čapkou jdoucí Vitendo, ale Jasan Teč, pronásledovaný Iceman Aletem, si to zřejmě rozdají v cílové rovince o vítězství. Koně jsou 300 metrů před cílem a stále Jasan Teč, svěřenec Michala Kalčíka v sulce s Kateřinou Bubnovou, je nejblíže vítězství. Na druhém místě to Iceman Alet, v jehož sulce je žákyně Denisa Klempířová a Jasan Teč zhruba délku a půl před pronásledovatelem, takže Jasan Teč si běží pro vítězství. Na druhém místě je to Iceman Alet, takže Jasan Teč, Iceman Alet, na třetím místě Espejnžat, na čtvrtém místě je to Big Heicherin a na pátém místě Vitendo, který byl dostihovou komisí diskvalifikován pro cválání z cílové rovince.